Takže zdarborci, já vás vítám u dnešního videa a dneska si budeme chvilku povídat o podlahovém topení. V poslední době mi přišlo několik dotazů a to takových, že podlahový topení topí všechny okruhy až třeba na jeden nebo na dva. Tak tohle to může být samozřejmě několika příčinama. Tyhle ty rady se dávají hrozně špatně na dálku, když tam u toho nejsem, protože tam může být strašně moc proměnných, které já třeba nevidím, ale za mě takhle, čím by to mohlo být? Mohlo by to být tím, že ten jeden okruh je zavzdušněný. Dobře, může se to teoreticky stát, prakticky si myslím, že dřív nebo později by se ten vzduch z toho měl vytlačit, když tam máte automatický odvzdušňovací ventily a v topení je dostatečný tlak. Pokud to nepomáhá, tak podlahový topení určitě odvzdušnit. To, jak se podlahový topení odvzdušňuje, tak to bude jedno z následujících videí, které vyjdou teď okolo nového roku. A bude to takový laický návod, jak zhruba topení odvzdušnit. Pokud by nějaký odvzdušnění toho podlahového topení nepomohlo, samozřejmě pravděpodobně to bude něčím jiným. Může to být špatným vyregulováním té podlahovky. Může jít do několika okruhů, může jít prostě zbytečně moc tepla a řekněme, že nějaký okruh tady vzadu už to prostě neutáhne, to čerpadlo to tam nedotlačí. Možná zkusit, pokud máte zvýšit sílu u oběhového čerpadla, jsou tam na tom taky knoflíky na nastavení, anebo prostě se pokusit stáhnout ostatní okruhy, kde třeba tolik toho tepla nepotřebujete. Vy je utlumíte a většina toho tlaku by vám měla jít do toho jednoho okruhu. A když to takhle uděláte, tak ten jeden okruh prostě musí fungovat. Samozřejmě, jak říkám, to oběhové čerpadlo nemusí úplně vždycky odsaď dostat všechny ten vzduch a může to furt blbnout. Další věc je, když máte v podlaze na tom okruhu třeba spojku, jako jste mi psali do komentářů, ta trubka vlastně byla někde stříhnutá a propojená. Když se třeba převrtala nebo nevyšla dílka v okruhu, tak se tam dala spojku. Ano, je to trošku... Nechci říkat úplně problém, ale já třeba jsem zastánce toho, že do podlahy spojky prostě nedávám, pokud, jak říkám, není už podlaha zalitá a někdo tam třeba převrtá trubku, protože tam převrtává, co já vím, linku kuchyňskou nebo něco takového, nevím. Jo, tak samozřejmě ta spojka se tam dát musí, nebude se vybourávat celá podlaha, celý beton jenom kvůli tomu, aby se tam namotal jeden okruh. Ta spojka... Jako spoustu lidí říká, že ta spojka do podlahy nikdy. Nikdy se tam prostě dát musí, viz tenhle ten příklad. Já si nemyslím, že by to bylo ale zas až takový zlo, protože těch spojek v té podlaze je strašný ranec, že jo? Jsou tam vlastně spojky, kolena, voda, hlavních rozvodů, ale tam je to zase trošičku možná jiný v tom, že tam ty hlavní rozvody, že jo, kde je hafo spojek, hafo kolen, hafo všeho, tak vlastně jsou tam větší dimenze toho potrubí. U té 16, nebo podlahovka se většinou dělá 16 nebo v 18 průměru, většinou spíš teda se setkávám s tou 16, tak mohlo by to tam postupem času zarůstat ta spojka, nehledě na to, že na tom průměru 16, když se tam ta spojka dá, tak to poměrně stáhne ten průtok, který by tam mohl tou trubkou procházet. Takže tam si myslím, že je potom potřeba, pokud to netopí a je tam ta spojka, tak si myslím, že je potřeba potom přidat maloučko víc tomu okruhu, ho otevřít a ty ostatní maloučko seškrtit. Samozřejmě to, že to netopí ten okruh, tak může být prostě jakákoliv z další z tisíce příčin. Jednou jsem měl přesně na tuhletu opravu, přijel jsem tam a nemohl jsem ten jeden okruh rozhejbat plnícím čerpadlem, to prostě dělalo strašný problém, vůbec to nebyl žádný průtok, nic. A nakonec se mi z toho povedlo dostat vlastně koncovka z fixy. Vlastně v té trubce byla koncovka takovýhle podobný, tak tady ta koncovka, tam prostě někdo, já nevím, jestli tím někdo tu trubku takhle jako zvětšoval, nebo si to popisoval, nebo já nevím, co s tím dělali. Každopádně tahle ta koncovka z té fixy prostě spadla do té trubky a nějakým způsobem, že to tam dělalo brajgl a netopilo to. Takže to bylo docela zajímavé to odsaď dostat. Říkám, těch příčin může být hromada, je to komplikované a většinou stejně sami tyhle problémy nevyřešíte, protože na to nemáte nářadí, schopnosti ani zkušenosti.
místnosti, takhle na dálku se to blbě identifikuje, čem by ten problém mohl být. Každopádně mohl by to být jeden z těch problémů, takže doufám, že jsem vám alespoň z části pomohl, a pokud ne, tak vám nakonec stejně nezbyde nic jiného, než tam pozvat někoho, kdo tomu rozumí, a ten vám s tím pravděpodobně pomůže a poradí. Tak jo, díky borci, doufám, že se vám videjko líbilo, zatím se mějte a užívejte si, zdar.